Dobrý den, přátelé. Dneska si budeme povídat o kvadratické funkci. Vezmu to hodně ze široká, hodně dopodrobná. Bude tady troška teorie a pak si ukážeme na konci nějaký příklady. Tak, úplně obecně, co to je kvadratická funkce? Kvadratická funkce je funkce vyjádřená předpisem y rovná se ax na druhou plus bx plus c. Všechno to svoje teoretické povídání budu doprovázet jedním konkrétním praktickým příkladem a proto si vezmu příklad y rovná se x na druhou minus 3x minus 10. Tohle to bude naše konkrétní kvadratická funkce, se kterou budeme pracovat. Tak, všimněte si jedné věci. Ta kvadratická funkce, aby byla kvadratická, tak musí obsahovat x na druhou s nějakým koeficientem. To znamená, to ačko bychom asi potřebovali, aby nebylo nula. Jo? Ať to je jednička, jako v tomto případě, nebo minus 5x na druhou, nebo 10x na druhou. Zkrátka, potřebuju tam mít x na druhou. Ten zbytek, lineární člen a absolutní člen, jsou, jako řeknu, dobrovolné. Jo? Klidně můžu mít funkci kvadratickou, která bude vypadat jenom y rovná se x na druhou. Tohle z toho mimochodem je takzvaná ryze kvadratická funkce, neobsahuje žádný lineární a žádný absolutní člen a vlastně obsahuje jenom ten člen x na druhou, je to úplně to nejjednodušší, co si dokážeme představit. Tak, my tuhle tu funkci y rovná se x na druhou použijeme k tomu, abychom si udělali představu o tom, jak vypadá graf takovéto funkce. Jo? Jak vůbec ta funkce vypadá. No a když chci zjistit, jak vypadá graf nějaký funkce, tak je ideální, když si udělám pár bodů, zjistím si hodnotu té funkce v několika bodech a vynesu si ty body samozřejmě do nějaké souřadné soustavy na osy a nakreslím si graf. Tak, pojďme na to. Uděláme si tabulku x, y, tak, když x je 0, 0 na druhou je 0. Když x je 1, 1 na druhou je 1. Když x je 2, 2 na druhou je 4. 3, 9. Tak, teď půjdeme do nějakých záporných hodnot. Minus 1, 1. Minus 2 na druhou je 4. A minus 3 na druhou je zase 9. Čili já, když si budu vynášet tuhle tu funkci, a tadyhle budu mít osu x, y, 0, 1, 2, 3, minus 1, minus 2, minus 3, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak v bodě 0 máme hodnotu 0, tak jsme v tomhle bodě. V bodě 1 máme hodnotu 1 a v bodě minus 1 máme také hodnotu 1. V bodě 2 je hodnota funkce 4. 1, 2, 3, 4. V bodě minus 2 je hodnota funkce také 4. V bodě 3 je hodnota funkce 9. Zhruba krát tím, jo? Plus minus autobus. Tak tady někde by to mělo být. A v bodě minus 3 je hodnota také 9. Tak. No a samozřejmě dokážu si představit, že když bych měl ty body mezi minus 1, minus 2, mezi 1, 2, tak by se mi tadyhle krásně vymapovala nějaká křivka. Tak já si ji tady zkusím takhle nakreslit. Výborně, povedlo se mi to ještě docela na poprvý. No a týhle křivce se říká parabola, čili grafem kvadratické funkce je parabola. Tak, my jsme si tady nakreslili parabolu funkce y rovná se x na druhou. Jo? A co by se dělo, kdyby to nebylo x na druhou, ale bylo to minus x na druhou? No tak všechny ty hodnoty
by měly obrácené znaménko, že jo, nebylo by tady 1, 4, 9, ale bylo by tady minus 1, minus 4, minus 9. A ta parabola by byla obrácená dolů. Takhle by visela by dolů pod osou x. Úplně stejně, jako kdybychom ji překlopili. Jo? Tohle je důležitý, si budeme pamatovat, jo? Protože koeficient u toho x na druhou, to znamená ačko, nám rozhoduje o tom, jestli ta parabola bude otevřená nahoru, anebo jestli bude otevřená směrem dolů. Tak, o tom si budeme povídat za chvilku. Já si to teďkonc trošku smáznu. Čili máme základní představu o tom, jak vypadá ta funkce y rovná se x na druhou. Jo? Tak. Ale většinou ta kvadratická funkce není zadána takhle jednoduše. Máme třeba nějaký obecný předpis, že jo? Y rovná se x na druhou minus 3x minus 10 je trošku složitější. Tak, co bychom chtěli asi udělat, je nakreslit graf této funkce. Tak, když potřebuju kreslit graf lineární funkce, grafem lineární funkce je přímka. Jo? Proč tady mluvím o lineární funkci? No, protože kvadratická funkce je jenom o řád vyšší polynom, mnohočlen, než lineární funkce. Podívejte, tady je x na druhou, jsme o jeden řád vyšší, než když bychom tady tenhle člen neměli a měli bychom lineární funkci. Tak, na lineární funkci už víme, že je potřeba dva body. Dva body mi krásně definují přímku. No a na parabolu potřebuju tři body. A i to krásně souvisí s tím, že když mám přímku, tak přímka má obecně nějaký zápis ax plus b, že jo? Nebo v našem případě tady, kdybychom si odmysleli ten kvadratický člen, by měla bx plus c. Vidíte tady dva volné parametry, b a c, které určují tu přímku. No a parabola má ty koeficienty 3, to znamená, budu potřebovat 3 body. Jo? A pryč od přímky, jdeme na parabolu. Když chci kreslit graf paraboly, nebo graf jakýkoliv funkce, jaké body bych chtěl získat? No, chtěl bych získat asi průsečíky s osou x, případně průsečík s osou y, že jo? Ne každá parabola má průsečík s osou x, ale to jako zatím nevadí. To bude nějaký speciální případ, který si povíme, jak vyřešit, když by to náhodou nastalo. Čili, když budu kreslit graf nějaký funkce, chtěl bych znát průsečíky s osou x, průsečík s osou y, a u té paraboly se mi bude určitě hodit i vrchol, jo? Tak, jak určím průsečíky s osou x, jo? No, vyřeším rovnici x na druhou minus 3x minus 10 rovná se 0. Proč? Protože, jak jsme si říkali u kreslení grafu lineární funkce, tak průsečík s osou x je někde nějaký bod, že jo, na ose x, a ten má nulovou y-novou souřadnici. Čili když já za y dosadím tu nulu, tak a vyřeším tu rovnici, tak získám ten průsečík. V případě této kvadratické rovnice vlastně dostanu dvě řešení, to znamená dva průsečíky, což je to, co očekávám, že jo? Protože když mám parabolu, tak bych očekával, že mi bude tu osu x protínat ve dvou bodech. Ono samozřejmě se může stát i, že ji bude protínat v jednom bodě, anebo v žádném bodě, jo? Ale o tom si budeme povídat až za chvíli. Tak. Čili, teoreticky já teda předpokládám, že mi to bude protínat ve dvou bodech. Super, a další bod, který bych chtěl znát, asi bude ten vrchol, to znamená umístění toho vrcholu, a případně někde průsečík s osou y. Jo? To znamená, dokonce budu znát 4 body, což je, jako řeknu, až zbytečný, ale není to špatný. Jo? Budu mít aspoň lepší představu o tom, jak ta funkce vypadá. Tak. Čili průsečíky s osou x získám tak, že vyřeším tuhle kvadratickou rovnici. Tak. Samozřejmě, teď bych měl říct, jak se řeší kvadratické rovnice. Jo?
tak to si řekneme v jiném videu, jo? Takže pokud teďko jste ve stavu, že nevíte, jak vyřešit kvadratickou rovnici, tak běžte na video o tom, jak se řeší kvadratické rovnice, podívejte se na to a pak se můžete vrátit semhlecem do tohohle bodu a doposlechnout si to dál, jo? Tu kvadratickou rovnici x na druhou minus 3x minus 10 rovná se 0. Proč 0? Protože hledám průsečík s osou x a za y jsem dosadil 0, tak tuhle to můžu vyřešit buď to rozkladem na součin, anebo přes diskriminant. Já to udělám rychle, jednoduše rozkladem na součin x plus nebo minus něco krát x nebo plus minus něco, jo? Tak součin těch dvou čísel má být minus 10, takže napadá mě dvojka pětka a součet minus 3, to mi odpovídá, čili minus 5 plus 2, jo? Minus 5 plus 2 je minus 10, teda kecám, že jo? Minus 5 krát 2 je minus 10, minus 5 plus 2 je minus 3, jo? Čili mám ten rozklad dobře udělaný a když součin dvou závorek se rovná 0, tak to znamená, že jedna závorka je 0, neboli x minus 5 je 0, neboli x se rovná 5 a druhá možnost je, že x bude minus 2, jo? Takže, když si chci kreslit náš graf, tak budu vědět, že mám tady někde průsečík v minus dvojce, tady je minus jedna a v pětce, jo? Tak to jsou průsečíky s osou x. Tak, kde bude vrchol, jo? Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale kvadratická funkce je souměrná podle své osy, jo? Ta parabola má nějakou osu, která to půlí na dvě jako zrcadlově obrácené jako části a ten vrchol je na minimu té paraboly, nebo kdyby byla otočená nahoru, tak na maximum. A když já mám tu osu x, tak si můžu říct, že ten vrchol je přesně mezi tím jedním kořenem x1 a x2, v našem případě je to minus 2 a 5. Jinými slovy, xová souřadnice toho vrcholu, to, kde bude ten vrchol z hlediska jako osy x, tak je přesně mezi těmi kořeny minus 2 a 5. Jo? Takže já můžu úplně jednoduše udělat aritmetický průměr, minus 2 plus 5 je 3, děleno dvěma je 1,5, neboli 3 poloviny, jo? Tak 3 poloviny budou třeba někde tady. A já vím, že ten vrchol bude někde na téhle z té přímce, jo? Tak. Čili mám xovou souřadnici vrcholu. Jak to udělat, když bych neměl žádné průsečíky s osou x, jo? Tak já vám tady napíšu takový vzoreček. Xová souřadnice vrcholu Vx můžu spočítat jako minus b lomeno 2a. Jo? Tohleto je xová souřadnice vrcholu. Až budu někdy řešit kvadratickou rovnici, tak vám to ukážu, jo? Proč ten vrchol je opravdu takhle. On se vlastně, vy si to můžete udělat sami. Kdo umíte řešit kvadratickou rovnici, napište si vyjádření x1, napište si vyjádření x2 a udělejte si mezi tím aritmetický průměr. To znamená x1 plus x2 lomeno 2, jo? X1 2 je co? Minus b plus minus odmocní na diskriminantu lomeno 2 a, že? To je řešený v tom videu, kde ukazuju, jak se řeší kvadratická rovnice. Tak. Dobře, mám xovou souřadnici vrcholu, potřebuju znát ypsilonovou souřadnici vrcholu. Jak ji získám? No to číslo, to xovou souřadnici vrcholu, dosadím do té funkce za x a vypočítám ypsilonovou hodnotu. Čili ještě zpátky, jo, my jsme tady měli xovou souřadnici vrcholu, že je 9, takže vx, co to kecám, 9, 3, 3 poloviny samozřejmě, že jo. Xová souřadnice je 3 poloviny. Budu to dosazovat do té kvadratické funkce, to znamená, dostávám 3 poloviny na druhou minus 3 krát 3 poloviny minus 10, jo? A to je vlastně Vy, Yová souřadnice našeho vrcholu. Tak, 3 poloviny na druhou, to je 9 čtvrtin minus 9 polovin minus 10.
Tak, 9 čtvrtin minus 9 polovin je minus 9 čtvrtin. Minus 9 čtvrtin minus 10. Tyjo, to je nějaký moc složitý. 10 je 40 čtvrtin. Takže minus 9 čtvrtin minus 40 čtvrtin je minus 49 čtvrtin. VY se rovná minus 49 čtvrtin. Což je prosím vás kolik, že jo? Tak, 48 čtvrtin je 12. Takže to je minus 12 a 1 čtvrtina, jo? Tak, VY se rovná minus 12. Minus 12 a 1 čtvrtina. Tak, fajn. Čili mám tadyhle prostě dole někde minus 12 a 1 čtvrtinu, jo? No a jak získám průsečík s osou Y? Průsečík s osou Y je bod na ose Y, že jo? Bod na ose Y má xovou souřadnici nulovou. To znamená, když si za x dosadím do toho přepisu nulu, tak dostanu y rovná se 0 na druhou, minus 3 krát 0, minus 10 je minus 10, jo? Takže minus desítka může být třeba někde tady, minus 10, jo? Tak krásně to odpovídá té představě, jak to bude procházet. A já už můžu kreslit graf té kvadratické funkce. Tak, tadyhle v minus desítce mi to protíná osu y, v minus 12 a jedné čtvrtině to má vrchol, a v bodě x rovná se minus 2 a x je 5, a máme průsečíky s osou x. Tak, takže takovýmhle způsobem by mohl vypadat ten graf té funkce. Čili co víme? Víme, jak spočítat vrchol, víme, jak spočítat průsečíky s osou x a s osou y, takže za tu druhou souřadnici vždycky do toho předpisu dosadíme nulu. A dál bychom si měli vyříct o tom, jak to bude vypadat, když se mi budou různě měnit koeficienty tady v tom zadání té funkce. Jo? Co vlastně ty koeficienty řídí? Tak já si teďkonc smáznu tadyhle ty svoje malůvky a budeme se bavit o tom, jak to bude vypadat, když se nám budou měnit koeficienty v té kvadratické funkci. Spoustě z vás určitě něco říká diskriminant. Jo? Komu neříká nic diskriminant, ať se jděte se podívat na video, kde řeším kvadratické rovnice. Tak. Teď to bude takový shrnutí. Já řeknu, když a je větší než 0, jo, to znamená u x na druhou je kladný koeficient, tak ta parabola bude otevřená nahoru, to znamená bude vypadat takhle. Jo. Když ačko je menší než 0, tak ta kvadratická funkce bude vypadat takhle, bude otevřená dolů. A teď samozřejmě ještě někde musí být osa x, že jo. A ta osa x, respektive osa x je pořád ve stejné úrovni, ale ta parabola, podle toho, co je tohleto za čísla, to B a C, tak se nám hejbe nahoru, dolů, doprava, doleva. Já to nebudu úplně rozebírat do detailu, nicméně řekneme si, že když diskriminant je kladný, když je kladný diskriminant, tak kvadratická rovnice má dvě řešení. To znamená, máme dva průsečíky s osou x, čili ta osa x protíná nám tu parabolu, respektive ta parabola protíná tu osu x ve dvou bodech. Když diskriminant je 0, tak kvadratická rovnice má pouze jedno řešení. To znamená, že kvadratická rovnice odpovídá tomu, že hledám průsečík s osou x. Když mám jenom jedno řešení, tak mám jenom jeden průsečík s osou x. Co to znamená? No, že ta parabola se musí té osy x přesně dotýkat přesně v jednom bodě. A když diskriminant je menší než 0, je záporný, tak kvadratická rovnice nemá žádné řešení. To znamená, ta parabola visí nad tou osou x a vůbec ji neprotíná, ani se jí nedotýká. Jo? Tak tohle je nějaký základní schéma a úplně stejně analogicky, když to Ačko bude menší než 0, tak když diskriminant je
kladný, tak máme dva průsečíky s osou x. Když diskriminant je roven nule, tak máme jeden, tady se to úplně nepovedlo, že jo? Tak máme jeden společný bod té paraboly a té osy x. A když diskriminant je záporný, tak máme tu parabolu takhle visící pod tou osou x, nemá s ním žádný společný bod. Čili to je o kvadratické funkci. V dalším videu řeknu, jak se řeší kvadratická rovnice. Ještě jednou shrnu, ax na druhou plus bx plus c, ačko chci, aby bylo kladný. Když ačko je kladný, máme parabolu od... Ačko musí být různé od nuly. Ne kladné, ne nulové, jinak by to byla lineární funkce. Když je ačko kladný, je parabola otevřená nahoru, když je ačko záporný, byla by otevřená dolů. Jo, tohle by byl třeba příklad toho, kdybychom měli funkci y rovná se minus x na druhou plus 3x minus 10, nebo plus 10, jo, tak by byla otevřená dolů. Když diskriminant je kladný, máme dva průsečíky, dva společné body s osou x, když diskriminant je nula, máme jeden, když je diskriminant záporný, parabola nám vůbec tu osu x neprotíná. Čili měli byste být schopni nakreslit krásně graf jakékoliv kvadratické funkce. Mějte se hezky, uvidíme se příště.